Před několika dny byla zahájena rekonstrukce sokolovského objektu, v němž se mimo jiné nachází kino Alfa. Radnice původně počítala s náklady ve výši 800 tisíc korun. Na základě nabídek jednotlivých firem bude muset nakonec dojít k navýšení investičních prostředků o dalších 900 tisíc. O navýšení rozpočtu na rekonstrukci bude na svém prvním poprázdninovém jednání rozhodovat zastupitelstvo. Pokud by nedošlo k jeho schválení, udělaly by se v letošním roce pouze ty nejnutnější práce a zbytek by byl přesunut do roku příštího. V přízemí objektu Alfa má dojít k vybourání příček v bývalé restauraci a následnému vybudování víceúčelového sálu pro zhruba 180 lidí, který by měl sloužit zároveň jako loutkové divadlo. Kde počítáme s tím, že zejména organizace, které nejsou mimořádně bohaté a nebo mimořádně velké, aby si mohly pronajmout sál ve velkém sále, teda v Horňáku, takže ty by mohly mít k dispozici tento menší sál a ten je schopný i využití na různě členěné prostory pro 50 až zhruba 180 lidí i na schůze penzistů, invalidních a tak dále. V celém objektu bude rovněž zrekonstruováno vytápění. Díky 360 tisícové investici by mělo dojít k ročním úsporám až do výše 200 tisíc korun oproti stávajícímu zastaralému systému vytápění. Ten je poplatný své době, čili výstavbě před 20 lety, kde se musí topit kino, aby se mohla pouštět klimatizace, topit restaurace, aby se mohlo topit kino a všechno společně je to topeno zároveň s domem pro matky s dětmi, to znamená 24 hodin denně. Právě rekonstruovaný objekt se nachází v nechvalně proslulé sokolovské čtvrti, kterou obývají v převážné většině sociálně méně přizpůsobiví občané. Radnice musela v posledních letech každoročně investovat do nutných oprav poškozených částí této budovy přibližně 250 tisíc korun. Kvůli obavám z řádění vandalů proto zastupitelstvo rozhodlo o tom, že po skončení rekonstrukce bude kolem Alfy vybudováno oplocení a na pořádek bude dohlížet stálý správce objektu. Uvolnění potřebných financí na rekonstrukci dvou dvorních traktů v centru Chebu chce při přípravě rozpočtu města na příští rok prosadit vedení místní radnice. Vybrána byla prostranství, kde jsou již vyjasněny majetkové záležitosti, konkrétně se jedná o dvory v Provaznické ulici a mezi ulicemi Březinova, Dlouhá, Jateční a Náměstím. Součástí úprav obou traktů bude také vybudování několika parkovacích míst, jež budou moci využívat obyvatelé obecních domů směřujících na Chebské náměstí, kteří v současnosti nemají kde svá vozidla zaparkovat. Jinak u všech ostatních občanů se předpokládá, kteří tam bydlí, že oni si vyřeší parkování na svých vlastních pozemcích. K tomu jim taky tyto pozemky byly nabídnuty a taky předpokládáme tedy, že pokud jde o úpravu těch pozemků, které byly prodány těm jednotlivým nemovitostem, už se postarají jejich noví vlastníci. Náklady na úpravu obou dvorních traktů, která bude zahrnovat především vybudování příjezdové komunikace, odvodnění pozemků, úpravu povrchu a celkové zkrášlení prostranství by měly dosáhnout zhruba 10 milionů korun. Jinak my jsme se i pokoušeli získat na to prostředky z Ministerstva pro místní rozvoj na podporu cestovního ruchu. Uváděli jsme tam jako argument skutečnost v podstatě, že tímto způsobem by se vyřešilo zásobování, že by se odlehčilo městu, že by se umožnil vlastně lepší provoz některých zařízení, které slouží pro cestovní ruch, ale neuspěli jsme. Budeme to zkoušet znova. V následujících letech by pak měly přijít na řadu úpravy dalších dvorních traktů v Chebském historickém centru, které jsou v současné době mnohdy ve velmi špatném stavu. V nedávné době parlamentem schválený nový zákon o odpadech přináší pro většinu českých měst a obcí řadu podstatných změn. Prostřednictvím tohoto zákona bude kladen daleko větší důraz na třídění komunálního odpadu než doposud. V Sokolově, podobně jako v mnoha dalších městech, v současnosti dosahuje vytříděnost odpadů řádu pouze několika procent a z tohoto důvodu místní radnice zvažuje několik různých variant, jak tento nízký podíl do budoucna výrazně zvýšit. Víte, že na základě dlouholeté smlouvy vozíme na skládku Satr, kde jsme podílníky. Víme, že firma EcoInvest nebo Sokolovská skládková, která provozuje skládku na katastru Březové, staví třídící linku, čili je možné, že zastupitelstvo změní svoji filozofii a že budeme vozit na skládku, kde ta vytříděnost bude lepší a my nebudeme muset tolik platit. V důsledku přijetí nového zákona se také podstatným způsobem zvedly poplatky za ukládání odpadů, a to jak pro obec, na jímž katastru skládka leží, tak i poplatek na následnou rekultivaci skládky.
Navýšení v součtu dosahuje zhruba 200 korun na jednu tunu odpadků a tento nárůst se také pochopitelně projeví na výši poplatků za svoz popelnic. Předpokládám, že to bude částka do 200 korun za rok za jednu popelnici s jednotýdenním intervalem vyvážení. Nový zákon o odpadech vstoupí v platnost od počátku příštího roku a pravděpodobně také k tomuto datu by mělo v Sokolově dojít ke zvýšení poplatků za svoz komunálního odpadu. Ještě do konce letošního roku bude zahájena rozsáhlá rekonstrukce chebského barokního kostela svaté Kláry na Františkánském náměstí. Místní galerie výtvarného umění, která kostel spravuje, zde chce vedle koncertního sálu vybudovat také výstavní prostory s expozicí chebského gotického sochařství. V současné době již v bývalém kostele probíhá stavebně historický průzkum a na podzim by měla být zahájena samotná rekonstrukce. Nejprve budou v zadní části vybudovány šatny a sociální zázemí pro účinkující a pak se už přejde k stavebním úpravám lodě kostela, která by kromě pořádání varhaních a komorních koncertů měla být využita také jako sbírková expozice chebského gotického sochařství. Na prvním kůru pak bude umístěna stálá výstava barokních obrazů ze 17. a 18. století. Po té rekonstrukci především Klára bude celoročně zpřístupněná, což se domníváme, že je strašně důležité, aby návštěvníci Chebu nejenom v plné turistické sezóně, ale i na podzim a v zimě se do toho nádherného objektu mohli podívat. Plánovaná rekonstrukce by měla přijít zhruba na 9 milionů korun. Galerie výtvarného umění na její realizaci již obdržela 7milionovou dotaci od ministerstva financí a zbytek pak bude hradit z vlastních zdrojů. V rámci oprav budou udělány například nové omítky a dlažba, vybudováno topení přímo v podlaze objektu, postaveno nové vhodnější schodiště na kůr či zrestaurovány zdejší fresky. My ve spolupráci s památkovým ústavem v Plzni a s architektem panem Vladimírem Horou, který je autorem té studie, se snažíme, abychom se těmi úpravami co nejvíce přiblížili původnímu prostoru Kláry, to znamená, hledíme odstranit všechny ty nevhodné úpravy z počátku 70. let, které neodpovídají té lehkosti, vzdušnosti, té radikálně barokní architektury. Rekonstrukce by měla být hotova do konce roku 2003 a do této doby by měl být bývalý kostel svaté Kláry také alespoň částečně uveden do provozu. V sobotu 4. srpna vyvrcholilo na hradě Séberk u Františkových lázní vernisáží vytvořených děl zdejší sochařské a malířské tvůrčí sympozium. Této pracovní dílny, která byla zaměřená především na tvorbu ze dřeva, se zúčastnila desítka autorů, a to převážně z České a Slovenské republiky, ale také z Dánska. Setkání umělců má na hradě Séberk tradici teprve od loňského roku, kdy se uskutečnil 0. ročník. Stejně jako v loni měli i letos autoři při výběru témat svých děl naprostou volnost. Tohto roku takisto nebola téma daná, takže sme sa snažili jaksi dotvoriť atmosféru hradu, nádvoria a okolia. Sochári a maliári tvorili v okolí hradu a na nádvorí a tie diela tu zapadajú do prírody. Devítidenní sympozium probíhalo přímo v exteriérech hradu a jeho těsném okolí. Kompletní sestavu děl vytvořených v průběhu setkání společně s některými staršími pracemi zúčastněných autorů mohli zájemci vidět pouze při vernisáži. Některé sochy ale po nezbytném dotvoření a impregnaci na Sébergu zůstanou natrvalo. Drobná díla ty si autoři asi odvezou domů, ale pak jsou tu i větší rozměrný díla a ty tady buď zůstanou, nebo se přemístí třeba na jiné místo. Tady konkrétně třeba je skulptura, která nezůstane tady, ale přemístí se před hrad nebo na takovýto vnější nádvoří a už vlastně zapadne do toho vlastně do té architektury jakoby toho hradu a bude tam stálo, dokud prostě se nerozpadne za 50, za 100 let. Hlavním organizátorem sympozia, které by se mělo v příštích letech na Séberk pravidelně vracet, byli členové spolku přátel Chebské galerie Růžový kopeček spolu s kastelánem hradu Ivanem Doležalem a Františko-Lázeňským muzeem. Fotbalisté FK Unionu Cheb hostili ve druhém kole oblastního přeboru hráče Sokolu Blovice. V předešlém zápase zvítězili na hřišti Přimdy vysoko 4-0 a i v premiérovém zápase před domácím publikem chtěli potvrdit úspěšný vstup do nové sezony. Start do utkání měli hráči Unionu raketový. Již v páté minutě vedli po gólech Dočekala a Kuny 2-0.
Tento stav ale i přes řadu dalších slibných šancí vydržel až do konce první půle. Teprve v poločase druhém, když hráli Blovice o 10 bez vyloučeného Havely, se z góly roztrhl pytel. V 51. minutě se Kuna pěkně uvolnil a po jeho centru skóroval hlavou Prokopec. O 5 minut později zvýšil na 4-0 Kuna po Hanusově akci. V minutě 63. se pak dostal k míči Prokopec a s přehledem technicky přehodil brankáře Blovic. O chvíli později se tentýž hráč trefil znova a zkompletoval tak svůj hat-trick. Skóre utkání na konečných 7-0 uzavřel tvrdou střelou k tyči střídající Mojcher. No, spokojeni určitě jsme jako s výsledkem a s střelenýma brankama. Je ještě co zlepšovat, protože nás čekají těžší soupeři a jdeme od zápasu k zápasu. Další domácí zápas se hraje Union na stadionu Lokomotivy v neděli 2. září, kdy opět v 17 hodin přivítá tým Poběžovic. Fotbalisté věří, že i v tomto zápase se tribuny zaplní minimálně stejně početnou návštěvou jako při utkání se Sokolem Blovice, který zhlédlo zhruba 450 spokojených diváků. Chebští radní se rozhodli změnit smlouvu, podle které se o areál hradu staralo muzeum. Podepsaná byla v roce 1999 a podle vedení města již neodpovídala současným potřebám využití a údržby této turisticky atraktivní památky. Chtěli bychom ten samotný provoz zajišťovat v rámci vlastní režie, chtěli bychom mít pod odborem majetkoprávním vytvořenou pozici kastelána, který by měl mít na starosti nejenom areál Chebského hradu, ale i areál Františkánů, františkánského kláštera. Administrativní činnost bude tvořit velkou část pracovní náplně budoucího kastelána. Za prvé řešit projektově případné investiční akce na hradě, žádat o dotace a snažit se lépe využívat ten areál pro potřeby cestovního ruchu, tak aby přilákal více návštěvníků a byl skutečně něčím, co do našeho města přináší další přidanou hodnotu z hlediska poptávky po dalších službách, které to sebou nese. Chebské muzeum bude podle dohody i nadále zajišťovat běžný návštěvnický provoz, ale i odborné práce. Občané obce Novina se letos konečně dočkali částečné rekonstrukce své jediné cesty. Vloni na městský úřad došla petice, kde obyvatelé Noviny žádali Sokolov o opravu cesty, zřízení veřejného osvětlení a zajištění odvozu dětí do školy. Část lesní cesty od hlavní silnice podél zahrádek patří kraji a její povrch byl nedávno zrekonstruován. Zbytek cesty má na starosti Sokolov. Náklady na opravy se odhadují na 2 miliony korun a město by platilo spoluúčast 20%. Pokud se týká opravy té cesty, tam čekáme stále na dotaci z masky. Pokud přijde, tak se to udělá ještě letos, pokud nepřijde, tak se to bude muset udělat příští rok. My bychom neradi to dělali z vlastních peněz a nechali tu dotaci propadnout, takže z tohoto důvodu čekáme, ale v současné době se tam dělá osvětlení a rozpočtové náklady byly 1,5 milionu korun, ale díky úsporným opatřením, který se teď udělal, tak ta akce bude stát zhruba 500 000 korun. Na začátku letošního roku provedlo město drobnější úpravy okolí cesty. Vyčištění strouhy mělo zabránit každoročnímu zaplavování lesní cesty, které dále zhoršovalo její stav. Kácely se také stromy, nálety a čistily se propusti. Město prostřednictvím technických služeb zaplatilo zatím kolem 300 tisíc korun. Po jarním zřícení části zdi Chebského hradu probíhají v současné době opravy. Jedná se o kompletní rekonstrukci zdiva v části mezi Mlýnskou věží a Písečnou bránou. Náklady ve výši 8 milionů korun platí město z rozpočtu. I další části zdi budou potřebovat renovaci a tak bude město vyčleňovat peníze. Celkové náklady na opravy hradu odhaduje město na částku převyšující 100 milionů korun. V roce 2004 si nechalo zpracovat studii, kde byly vyčísleny nejnutnější opravy na dokonce 120 milionů korun. Letos mělo jít na opravy 23 milionů korun, kdy 13 milionů mělo jít z dotace. Ta nakonec nebyla přidělena. Od roku 2006 investovalo město postupně do oprav kasemat, hradeb nebo mlýnské věže celkem 42 miliony korun. Chebský hrad byl vystavěn ve druhé polovině 12. století na místě slovanského hradiště z 9. až 11. století. Ročně zavítá do areálu více než 20 000 návštěvníků.